Sleduješ, co se děje na trzích? Určitě to sleduju, no. A z jakou jaký je komentář, jo? S emocí to sleduju tak, že já takzvaně mám určitě taky nějaký portfolio a řekněme, že jo, dostávám asi tak, nevím, no, teď, protože už se o mě ví, že moc na to nechci odpovídat, tak jako dostávám pořád tak jako, nevím, 10 otázek týdně na to, že někdo chce poradit, kam mi dostává peníze a podobné věci. Fakt? Se ti lidi? Určitě, no. Jo, a oni si nějak myslí, že jsem v tom schopnej. To může... já si nemyslím, já se tě ptám. Jo, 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 jo. Spousta lidí si myslí, že vím jak na to. V závorce asi se úplně nemýlej, protože vlastně trochu vím jak na to, protože mám díky tomu, co jsem dělal, tak mám velký přehled o tom, co vlastně dává smysl, co je bullshit, kde je obrovská konkurence, kde má smysl dělat nějaký intraday trading, jo, z pozice jednoho člověka, což většinou je absurdní věc, ale někde to třeba smysl dávat může, kde je nějaká equity z hlediska dlouhodobý investování a tak dále. Takže ano, ty otázky dostávám, takže to sleduju, ale řeknu vlastně moje osobní zapojení je takový, že já jsem teďka, řekněme, hodně busy projektama, který mě baví, kde cítím, že to je vlastně moje nejlepší investice i jako časová, i finanční, protože si myslím, že ty projekty samozřejmě budou hodně úspěšný, nebo jsem o tom hluboce přesvědčený, nebo už jsou úspěšní a tak dále, ale abych se k tomu vrátil, sleduju to teda z nějaký dálky, ne, dá se říct, jako blízkosti a tím, jak tomu rozumím, bavím, mám ve svý sociální bublině mám lidi, co prostě aktivně investují různé věci, ranují různé firmy, kde jsou tomu blízko, takže prostě když někde něco padá, tak ještě klíčový, když se takzvaně zlikvidují někde nějaký kontrakty, které se hedžují, takže když někdy dostanu nějaký takovýhle hint, někdo by to řekl insider, tak možná někde něco zašortuju, prostě vím, že se někde spustí nějaká lavina a podobné věci, ale není to moje primární věc, kterou bych nějak to a řeknu, jo, jak to sleduju, ještě jenom? Je to koníček. To ne, to ne, to ne, určitě mě to zajímá, takzvaně, ano, kdyby třeba jsem měl nějaký peníze, tak musím vědět, co s ním mám, to bych taky nechtěl, aby mě někde leželi, zvlášť by byl nějaký velký, ale určitě jsem dosti informovaný, ale jako, jakou mám v tom emoci, jo, to je zase ta moje výhoda, já v tom skoro žádnou emoci nemám. Jo, to takzvaně, na trzích, no. Jo, takzvaně, no, tak to odepsalo 50%, no tak jasně, no, tak předtím to připsalo 1000%, tak to je, to, jo, prostě to je lidi investování obecně, jo, prostě zaznamenal jsem teďka třeba i různý takový ty, skoro bych řekl, youtubery, samozvaný investory a takový, jo, že jo, samozřejmě dávat nějaký základní rady vlastně není vůbec problém, ale je vidět prostě, jak ty lidi jdou absolutně po povrchu, samozřejmě, jo, na to ani tenhle podcast nestačí, já navíc to info jako vlastně, že jo, vždycky říkám, jo, já to info ani vlastně sdílet nechci, že jo, vlastně, když někdo jako dělá YouTube videa o tom, jak investovat, no tak buď jako, teda je to největší jako filantrop, co existuje, pokud je teda, jo, takže buď je teda úžasně dobrý, třeba řeknu aspoň level jako já, a pak má teda nějaký filantropický sklony, že teda to chce zazdílet se světem, což prostě nedává moc dobrý smysl, a nebo vlastně ten člověk toho moc neumí, že jo, takový to přísloví, kdo umí a kdo neumí, tak učí, že jo, nebo se to snaží říkat, jak by to mělo být, takže já jsem typicky ten člověk, co ty semináře jako nepořádá, jak někde obchodovat, nebo že by jsem dával rozumy, jak vydělat peníze na něčem, protože kdybych věděl, jak na něčem vydělat peníze, jak to typicky udělám sám. Jo, takže vlastně to je takový, to je ta odpověď, ale takhle sleduju to vlastně bez emocí v nějakým smyslu, bez ohledu na to třeba, jestli to mě nějak osobně pomáhá nějakým portfoliu, protože prostě nejlepší, to je zase rada do života a do investování nebo do nějakých jako spekulací finančních, to je fakt jako hodně dobrá rada. Je prostě dobrý a platí i do života, je dobrý neřešit věci, které člověk nemůže moc ovlivnit, a je dobrý se nestresovat věcma z minulosti. Mm. Jo, prostě to je prostě jako taková věc, která jako zní jako triviálně, ale kdyby se tím řídila většina populace, je, to by se tady skvěle žilo, jo. Prostě jo, lidi mají různý jako, no, jsou v tom emoce, jo, lidi prostě dávají do všeho tolik emocí, které jsou prostě tak zbytečný a tak strašně, jo, člověk s tím i ubírá jako prostě chuť do života, jo, prostě trápit se tím, jo, třeba já řeknu nějaký extrém, abych vypadal, jak jsem prostě divnej, jo, když prostě mě umře někdo v rodině, třeba babička, je to smutný, je to jako hodně smutný, ale jako, je to jako normální, třeba ještě k tomu, když byla stará, jo, když jako řeknu, byla třeba stará, prostě umře. Nic se s tím nedá dělat, jo, nejsem Harry Potter, neumím jako jí rezurektnout nebo něco takového. A teď je prostě blbý, že se tomu směju, ale jako, jo, je to takový awkward případ, ale ano, i v tomhle případě je dobrý být smutný nějakou jako rozumně krátkou dobu, jo, nekazit si to, jo, já chápu, že lidi mají silný emocionální vztahy, ale prostě akceptovat takzvaně novou realitu a v ní už zase hrát co nejlépe takzvaně. A to je ale blbý, že emoce moc na to racionální myšlení neslyšej, no. No, často. Jasně, no, souhlasím, no, určitě jako, jo, mně se to jako dobře radí, protože já takzvaně,
Ty to umíš jako si racionálně prostě. Umím se zracionalizovat spoustu věcí, protože taky jo, zase nějaký jako hodnoty třeba v matematiku jsou takový, jo, když nám třeba něco nepovede, tak kromě toho, že neřík, jo, někdo třeba něco posere, tak zvadě, to nevím, jak jsme tady politicky korektní, někomu se něco nepodaří, tak my prostě řekneme, no, tak to prostě se teda jako podělalo, že jo, místo aby jsme politicky korektně jako říkali, no, není to úplně ideální a tak, takže to je číslo jedna, jako prostě nazývat věci pravýma jménama a potom je dobrý, jako toho člověka jako neříct, to seš teda debil, jako jak to podělal, ale prostě říct, no, dobrý, stalo se, jo, mlíko je rozlitý, co teď můžeme udělat pro nápravu, poučme se z toho a prostě čistě takhle. A to prostě jako, jo, je většinou nejlepší způsob a takzvaně to moc dlouho neprožívá. Takže když třeba nám se stane třeba věc, kterou nemůžeme ovlivnit, jo, třeba někdo změní na nějakém trhu nějaký pravidlo, který nás jako poškodí, že nám to třeba vlastně nějakou equity, kterou jsme byli zvyklí těžit, jo, prostě těžili jsme, nevím, někde prostě tekl nějaký, my tomu říkáme jako pramínek, který prostě vydělává 1000 euro denně a prostě protože máme software, který už to těží prakticky sám, tak je to prostě fajn a teď to někdo něco tam změní a najednou z toho neteče nic, nebo se to změnilo na půlku. No tak my jsme takzvaně sekundu smutný a pak přemýšlíme, jak to zlepšit, aby se to zase nějak udělalo a je to prostě to nejlepší, jak to udělat. A odpověď je, toho se rád dokonce natrénovat, jenom hlásím. Jo? Mně to teda jde dost dobře, takzvaně jako si poručit tím ráciem, že prostě nebudu smutný z věcí speciálně, které nemůžu moc ovlivnit. No. Tak ti závidím. Ale tak ty to nemáš, jo? Nebo... Hele, snažím takhle, se. Dává to smysl to, co říkám? Dává to smysl. A myslíš, jako, že v nějaký třeba to třeba snažím. Ano, a nejde ti to, nejde ti to. Nejde mi to tak efektivně, jak bych chtěl. Mm-hmm. A jako stane se mi někdy, že prostě mám den blbej, kdy mám blbou náladu a jako nezlomím to. Rozumím. Tak já třeba řeknu, kdyby tě to trápilo, jakože já třeba řeknu, já věřím tomu, že to jako jo, samozřejmě, třeba už to máš na takový úrovni, že zlepšovat to nemusí být tak ziskový. A pokud jako si myslíš, že ta úroveň není moc dobrá, že si nejsi spokojený, tak na to jsou fakt i lidi. Jo, jako já bych tě to třeba taky naučil, ale já to nechci koučovat, máš ale svý práce dost, ano, ale jsou třeba koučové specializovaní na tohle, který tě opravdu takovou věc dokážou naučit. Jako, jo, opravdu dokážu naučit, to, na to jsou prostě různý jako postupy, vlastně i takový jako crash testy, co jsou praktický, jo, že vlastně jo, ti radí, jak se vyrovnávat s různýma menšíma situacema a stupňuje se to a tak dále, ne, že by ti teda zabili tu babičku, aby byl ultimátní test, to ne, ale jo, je prostě opravdu dobrý tyhle ty věci dělat, no. A mě je to jako vždycky líto, když třeba, jo, není to tak dávno, že mě, proto jsem se na to i nějak vzpomněl, že mě nějaká moje, jako, no prostě nějaká holčina, kterou známe se někde z pokru, jakoby, ale jo, ale jenom jsem viděl, že nějaká sklesla, tak jsem si jí, hrál jsem někdy nějaký pokr relativně nedávno, tak jsem si jí zeptal, jako proč taková sklesla, že jí přesně umřela babička, no. A dokonce se mě jako ptala, jako co s tím, že je z toho taková nesvá. No mě je prostě líto a vím, že prostě kdyby si dala ten kousek toho tréninku, tak se s tím opravdu vyrovná výrazně lépe. Protože at the end of the day, to prostě je opravdu jako jasný, že s tím nemůže nic udělat, že za půl roku to bude lepší, ale kazit si ten půl rok tím není fakt tak dobrý, jo. A to není, že bych byl bez citu nebo něco takového, že bych jako na babičku nespomínal lásku, nebo jak to mám říci, ale není racionální si tím prostě negovat jiné věci a tak dále, jo, takzvaně, ano, jo, zhoršovat si prostě den, jo, že jo, je spousta věcí, kvůli kterým člověk může být smutný, já se teda snažím hledat ty opační, kvůli kterým jako se těším ráno vstávat a tak, ale je to prostě fakt hrozně neracionální, no, a dá se s tím bojovat teda, jo, je to naučitelný skill, rozhodně to není, že se s tím člověk musí narodit. No, ty jsi zmínil před chviličkou youtubery, kteří radí o investicích. Máš na mysli někoho konkrétního? Ne, tak to já nebudu, na něco jsem někde zahlídnul, tak jsem se, jo, tak jsem to jako zkouknul nějaký jeden díl a vlastně jsem se u toho trochu pobavil a vlastně to nebylo úplně mimo, ale vlastně bylo vidět, jak je to jako po povrchu plitký jako v nějakém smyslu a je to proto, že vlastně ten člověk sám tomu moc nerozumí, že jo. Myslím si, že genuine se snaží předat tu informaci jakoby tak, jak ji vidí nejlíp, ale to je takový, no, jako třeba když lidi mluví o pokru a vlastně ho hrajou na nějaký nemoc vysoký úrovni, tak je to pro mě směšný samozřejmě. A tak to jsou youtubeři na jedné straně a pak tady máme komentátora Radovana Vávru, který radí o investicích. Slyšel jsi někdy nějaký jeho podcast s ním? Zaznamenal jsem toho člověka, no. Jak zní otázka, takže slyšel. A to není úplně jako amatér vlastně. On, Radovan je přece jenom člověk, který se v tom biznesu orientuje nějakou dobu. Určitě, co říkáš na jeho jako investiční vlastně rady? Tady použiju větu, která jako vlastně, prostě kterou musím použít často. lidi si myslí, že někdy, že jo, že třeba nějaký chytrý nebo moudří lidé umí vysvětlit složitý věci nějak jednoduše. Tak já třeba se vyznačuju tím, že třeba složitý věci, kterým rozumím, jo, tak je spousta věcí, kterým nerozumím, ale třeba je docela dost složitých věcí, to je, mám nějaký skillset, něčemu rozumím, nebo myslím si to o sobě, jo, třeba taky žiju v bludu, ale jako spíš něco z toho umím dokázat, že to tak není, ale jo, tak já umím říct, že umím třeba nějaký pokročilý složitý věci vysvětlit poměrně složitě a zabere to hodně času, a ještě to zabere to, že tomu člověku nejdřív řeknu, co si má nastudovat za základy, je to takový ten výstavbový princip. No a abych se k tomuhle tomu vyjádřil, tak řeknu, myslím si, že
takhle, jo, nemám to nastudovaný, co Radovan Vávra se jmenuje, co Radovan někde přesně říká, já to nevím přesně, ale někde jsem něco slyšel, takže určitě to není úplně mimo, bych to řekl, nebo jak to mám říct, jo, ale on se přesně snaží o tu věc, vysvětlit třeba nějaký poměrně složitý věci, makroekonomické vztahy, které pak můžou ovlivňovat různé věci, nevím, jo, jo, prostě nevím vlastně, proč to dělá, asi se, nevím, jo, popularizace, nebo chce předávat nějakou knowledge, možná vzdělávat nějak populaci, nevím tu motivaci, ale vlastně se snaží říct moc jednoduše. A to zjednodušení vždycky ztratí to na kráse. A vlastně, jako, že jo, to, já chápu, že je to nudný, že jo, takže já vlastně, kdyby jsem měl motivaci, tak nabídnu, že když někdo si vezme teďka půl roku čas a nastuduje si nějaké věci jako základy, abychom se mohli bavit na nějaký úrovni, že mu pak řeknu, jak je to doopravdy, nějaké věci, jo, které třeba si myslím, že jim rozumím, ať už to jsou třeba věci i o třeba i investování nebo obecně nějaký, no ano, nebo o tradingu, tak to platí, že prostě můžu, ale nejde to vlastně říct jako laicky, no. Je to stejná věta jako nauč mě pokr za 10 minut, no tak neumím, jako jo, jako nejsem tak dobrý, abych to zvládnul za 10 minut a vlastně to nejde, že jo, ale hele, já, jak co mám udělat, já teď budu rok studovat a pak mě ještě něco nauč, jo, tak to už jako jde, jo, ale je to o nějakým výstavovým principu, jo. Rozumím. Já vždycky říkám, matematika je v tom úplně nejlepší, že jo, matematice prostě není cesta králu, jo, když člověk chce rozumět nějaký, třeba, nevím, jo, tak jedna z nejpopulárnějších věcí je Fermatova věta. Víš, co je Fermatova věta? Možná. Tak jo, tak to je tak populární, že to jsem čekal, že řekne, že asi jo, ale asi bys ji neuměl citovat teda, že jo? No ne, která to je, já nevím. Fermatova věta je nějaký tvrzení, tak jo, to je hezký, vlastně ať se něco dozvědí posluchači. Fermatova věta je nějaký tvrzení, že jo, existuje nějaká Pythagorova věta, to je, že takový to A na druhou plus B na druhou rovná se C na druhou, že jo, a jsou nějaký čísla 3, 4, 5 to splňujou. A je vlastně otázka, jestli když se tam dá místo dvojky nějaký vyšší číslo, třeba trojka, čtyřka, nějaký přirozený, takže A na Ntou plus B na Ntou rovná se C na Ntou, jestli existují nějaký přirozený čísla, kde od trojky vejš bude platit, že to funguje. Takový jednoduchý problém, akorát ho nikdo neuměl vyřešit, já nevím kolik století, a pak ho teda někdo v roce, to nevím, 2000 něco, Andrew Wiles, anglický matematik, ho vyřešil, že jo, a ta věta je triviální, jako je to takový prostě hezký, jo, spousta lidí trávilo život tím, že se snažilo najít protipříklad, jo, že prostě zkoušeli, jo, pak když byli počítači, jak to zkoušeli počítačema, jo, prostě jsou takový vtipný příběh, že lidi strávili jako život tím, že dokazovali něco, co nešlo dokázat, nebo jo, takovýhle věci, a takhle, to stejně ten život byl krásný, jo, matematika je krásná, že to není vlastně wasted life, jo, to byl pěkný život, ale spousta lidí takhle, jo, nebo spočítali pí na spoustu desetinných míst, což je taková opravdu waste of time, ale věřím, že je to mohlo i bavit nějaká, byla taková challenge, ale zpátky k tomu, no a Fermatova věta, jak jsem se na to dostal, je takový problém, který je jednoduchý a jo, a na to, aby člověk si třeba mohl přečíst důkaz té věty, protože se podařilo dokázat, no tak prostě musí studovat, tak nevím, no, tak řekněme, že teda začneme s tím, že jsem vystudoval tady matfis, aspoň já nevím, mástra, jako, nebo magister se říká česky, tak ještě zhruba musím 3-4 roky studovat nějakou odbornou matematiku, abych si mohl ten důkaz přečíst. Jo, a to jsou takový ty knížky, co je jedna dlouhá rovnice prakticky. To jsou spíš prostě jako, no, články, teorie, jo, rozvíjí se matematické teorie, které pak náhodou najdou uplatnění někde jinde. Třeba vlastně ten člověk to dokázal prostě přes nějakou teorii grupu úplně jinou. To nemá smysl, že to je velmi pokročilá matematika. Jo, já znám část toho, kousek jsem na to koukal a neumím celý ten důkaz jako projít, že je perfektní, ale krásně to ukazuje to, že prostě výstavbový princip prostě funguje určitě v matematice, ale i v životě. Prostě nejde jako něco velmi složitýho, na čem lidi třeba prostě jako pracovali dlouho, jako říct cestou králů a třeba to říct populárně v 10-minutovém YouTubeovém videu, jak to teda je. A podobně je to věc s tím investováním, s těma makroekonomickými věcma a tak dále. Takže to je to, co se mě honí na to, že jestli Radovan jako říká ty věci dobře nebo ne, říká je zjednodušeně asi velmi, a to je vlastně proto, že má nějaký omezený prostor a hlavně, že by to nikoho nezajímalo, to je, lidi jsou líní, že jako studovat, jako jít do hloubky v něčem a tak dále. Takže to je prostě obecně problém té populace zase, no. Jo, lidi nemají rádi složitý věci, protože jako myšlení většinu lidí bolí, no. Ty jsi se někdy zkoušel počítat karty v kasínu? Tak já jsem vážený klient jako v takových jako podnicích. Když teďka uděláš nějakou sázku na ruletu, tak ti můžu říct, kolik v průměru tou sázkou prohráváš peněz. Což teda pro většinu pokrových hráčů je strašně nebezpečný. Teorie velkého třesku, znáš to, jo, viděl jsi to někdy, jo? Pak se to dokonce matematicky dokázalo. Uděláme takový experiment, jo. Dej mi dvě karty. To pětka a devítka v barvě srdcová. To je o nějakém levelingu, jo. Kdybych věděl, jaký to je levák, tak jsem samozřejmě teda řekl, že ne. Věříš Bitcoinu? Hejbnout cenou Bitcoinu není zas tak složitý.